Tohle měl být unboxing. Nebude. Nedávno mi přišel domů balík z Popkalči, což je australská webová stránka a australský obchod, kde si můžete koupit pop figurky. Nicméně takový speciální, který kolikrát ani tady v Česku neseženete. Ne, nemohl jsem to vydržet a musel jsem ten balík rozdělat. A to z toho jedinýho prostýho důvodu. Na moji obranu přišel takhle proraženej, jestli to vidíte, což se mi vůbec nelíbilo. A nechtěl jsem věřit tomu, že v tom balíku bude všechno v pořádku. Jestli je nebo není, to se dozvíte za chvilku. Ještě než ale pustím intro, tak určitě stihněte kliknout na odběr, dejte třeba i like, což budu hrozně rád, a pokud se vám tohle video bude líbit, tak mi to jednak napište do komentáře a jednak budu strašně rád, když ho budete sdílet. Pro ty, kdo sbírají popfigurky, by to mohla být taková menší inspirace. Jdeme na to! Tak to teda ne! No tak to mi ho vyndej. První popka, kterou jsem vyndal z balíku, je Mr. Plow, pan pluhař, Homer Simpson. Já mám Simpsonovi hrozně rád, což víte, kdo mě díl sledujete. A pokud to nevíte, tak se určitě podívejte na jedno z mých simpsonovských videí. Nicméně tahle popka je vlastně exkluzivní. Ano, dala se nějakou chvíli sehnat tady v Česku, možná, že by se to ještě podařilo. Nicméně já jsem objednával něco tak jako jinýho cíleně. A když už tam objednávám, tak jsem ho prostě švihnul do té objednávky. Stejně tak jako další, kterou za chvíli uvidíte. Je tam hned připravená. Jdeme se podívat na pana pluhaře. Nálepka Special Edition by měla znamenat, že figurka bude i líp propracovaná než třeba ty ostatní. Ano, můžeme si to myslet, ale my už to teď vidíme a víme. Pan pluhař vypadá famózně. Homer Simpson, dámy a pánové, rozhodně vás musím odkázat na svoje budoucí video, ještě nevyšlo, DIY ze Simpsonů. DIY ze Simpsonů. Pan pluhař Mr. Plow, to má napsáno i zezadu na té bundičce, vypadá prostě naprosto skvěle, což už jste mohli vidět a sami posoudit. Teď posoudíme druhou figurku. Teď mi tak jako lehce došlo, že tohle moje tričko s obloukovým reaktorem z Marvelu se sem vůbec nebude hodit. Tam jsou Simpsonovi a když si chviličku počkáte, tak i Harry Potter. Pojďme ale ještě chviličku v Simpsonech pokračovat, jo? Děda Simpson. Děda Simpson má číslo 499, pokud by to náhodou někoho z vás zajímalo, a pan pluhař 910. Nicméně já u těch popek ze Simpsonů čísla absolutně vůbec neřeším, protože ty čísla nejdou postupně, tak jako u Harryho Pottera, a je to prostě takový jako nedůležitý. Dědu Simpsona už jsem viděl tady v Česku, má ho můj brácha, protože já tenkrát ještě než jsem vůbec začal sbírat popky, tak jsem mu ho koupil, protože jsem mu hrozně líbil. Nebudu lhát, mě taky. A nedávno jsem si řekl, já mu ho snad čornu. Nečornul, přišel z Popkalči. Je skvělej, moc se mi líbí ty jeho brejle, ty vlastně stařišský vrásky a tady takhle tyhle ty, ježiš, co to může být, on to má i Burns, takový ty jako výrůstky, nebo já nevím, Abe Simpson je opravdu skvělej. Hodně jste mi taky psali v souvislosti s těma mýma imitacema, abych zkusil Simpsonovi a moc se těším na to, jak právě dědu Simpsona budu imitovat. Zkusím samozřejmě i Homera. Tahle figurka je special, samozřejmě, a hlavně je úplně luxusní. Jo, je to Homer, cože? já si myslím, že je to tlouštík Homer, zkrátka a jednoduše. Myslím si, že se tak jmenuje snad i ta epizoda, ve který přímo takhle Homer vypadá a přímo tam má na sobě tohleto pončo nebo zástěru, nebo co to je. Vidíme, že je opravdu brutálně tlustej. Já samozřejmě tlustý lidi neodsuzuju, protože, jak vidíte, má styl. Má parádní rádiovku a co si budem, takovouhle halenu, jo, halena bych to nazval, to bych si klidně na sebe vzal.
Já bych se v ní ale ztratil, no, kor kdyby to byla tato velikost. Homer Simpson jako tlouštík vypadá famózně. O práskací pytlíky nebude nouze. Na Silvestra! No, tak teď jsem možná pěkně vyplašil kocoura dole. Nevadí, pojďme se podívat na Barta jako gamera. Gamer Bart. tuhle figurku jsem chtěl z jednoho prostého úvodu. Ne proto, že je speciální. Jo, tak proto taky. Ale proto, že je ve svém klasickém oblečení. Já totiž Barta mám zatím pouze jako gangstra, gangster Bart. A to má na sobě vlastně jako oblek, že jo, mafiánský. Zatímco tady, když pominu to, že má sluchátka a ovladač nejspíš od Xboxu, PlayStationu, zkusím to posoudit. Zkuste to i vy v detailním záběru. No já nevím. Já si myslím, že to je Xbox. Dejte mi ale vědět do komentářů. Každopádně, tady je ten hlavní důvod. On má konečně svoje jakoby originál oblečení, že jo? Červený tričko, modrý kaťata. A moc se mi líbí. Sice je takový naprd, že jako sedí, ale to nevadí. Od Simpsonů tedy teď můžeme odskočit. Tyjo, já mám plast od Barta. A dostáváme se k tomu, co je na mém kanále poměrně populární. Harry Potter. Ovšem tohle není vyloženě Harry Potter, je to Ron Weasley. A je to speciální figurka, má i nálepku, což je super, jsem za to hrozně rád. A tady v Česku se bohužel sehnat nedá, takže jsem strašně rád, že se mi podařilo ho najít na Popkalče. Je to vlastně jedna z těch figurek, který sedějí na židličce a čekají, až je moudrej klobouk zařadí do nebelvíru. Taková figurka samozřejmě existuje i Harryho Pottera a Hermiony Grangerový. Já jsem si ale vybral Rona. Proč? Protože jiná nebyla. Jé? On má plast i na tom klobouku. Aby se s tím náhodou něco nestalo. Podívejme se na něj. Moc se mi líbí, že ten klobouk je vlastně propracovaný taky. Není to obyčejně nasazený klobouk na hlavu, ale je to vyloženě moudrý klobouk propracovaný do detailu. Židlička je dobrá, až na to, že to není vlastně židlička. Jo, je to židlička, dobrý, ona je jenom černá, není hnědá, není v barvě těch nohou. Sansoury takhle, jak visejí od toho klobouku, to je prostě brutální. Moc se mi tato figurka líbí. A úplně nejvíc tohle toho je. Taková ten šlinc na tom klobouku, jak je to jako sešitý, víš? Jo, tak Ron Weasley mi udělal obrovskou radost. Pokud se i vám líbí, budu rád, když mi to napíšete do komentářů. Druhá rarita z Harryho Pottera je Tom Riddle. Sice tady je nakreslený barevně, který ho už ve sbírce mám a dokonce má i stejný číslo 60. Ale tenhle je special. A štve mě, že nemá nálepku. Ale je sépijovej. Je to ten Tom Riddle ze vzpomínky. Chtěl jsem ho dlouho. Dokonce jeden čas tady v Česku byl a já jsem ho teda prošvih, ale jsem strašně rád, že ho mám. Vypadá hrozně dobře, když se na něj opravdu podíváte. Je stejný jako ten barevný, ale jenom je prostě jinak tónovaný a už to udělá vlastně úplně jinou figurku. Udělá to zázrak a hlavně z toho důvodu, že Tom Riddle prostě takhle v tom Harry Potterovi byl, což se mi strašně líbí. Jediný co, takže nemá nálepku, to je trošičku škoda, ale za 300 na Popkalče neber to! Největší dárek v tomhle balíku je rozhodně Bazilišek. Bazilišek z Harryho Pottera. Dáme a pánové, on je těžký jako... A má samozřejmě nálepku Special Edition. Já mám teda radši jako jiný nálepky, jo? Tady ta Special Edition vypadá tak jako hrozně obyčejně. Nevadí, Bazilišek obyčejně nevypadá a to je základ. Jo, on je i takhle poslepovaný, aby se neotevřel. Tak já si na to vezmu lůžky. Už dlouho jsem vám nepřipomněl, že figurky se rozdělávají zásadně ze spoda. Víte proč?
Protože když je potom takhle jakoby zavřete, tak ono už to nikdy nedolehne, že jo? Už je to tam tak prostě jako odstává to a když to odstává z vrchu, tak to vypadá dost blbě. Bazilišek má číslo 64, což je podle mě dost divný, protože vyšel vlastně jako nedávno. Ona je to celkem nová figurka a proto mě překvapuje, že nemá číslo přes stovku. No nevadí. Ty krásu, je fakt těžkej. Aha, než já se z toho vzpamatuju, tak vy se podívejte do detailu. Je to mazec. Je skvěle vytvarovaný, nádherně udělaný, vykreslený ty šupiny, což je samozřejmě základ, zlatý oči, no jo, to může být. Zuby, doufám, že mu teda ani jeden nevylomím, i když potom bych tím mohl zabít toho tomaradla, že jo? Ne, fakt vypadá skvěle. Takhle, když se na něj podíváte, tak je to trošičku jako hovínko, ale to nevadí, jo? Je to prostě bazilišek. Já nemám slov. Když už se na něj v Česku nějak jako někdo zmůže, doveze ho sem a má ho nějaký obchod, tak stojí minimálně 1500. S poštovným teda, asi zřejmě. Ale na Popkalče byl za $25, což je, já nevím, asi 500. Ano, ono to tam vyrovná to poštovný a clo, jo. Ale mám ho a za to jsem strašně rád. Jsem taky strašně rád, že jste dokoukali tohle video až sem, moc si toho vážím. Rozhodně nezapomeňte kliknout na odběr, protože díky tomu vám žádný další video neunikne, což už je klasika a klišé. Čau, ahoj!